Milí diváci, vítám vás u pořadu Kdo ví, odpoví. Začíná léto a s ním čas radovánek, veselení a nejrůznějších slavností. A i když to dnes nevypadá, že by se mělo slavit, věřím, že se budete dobře bavit. Pozvala jsem si k nám totiž dnes osobu, která vám náladu dozajista zpestří. Sice není to pravý Ruda z Ostravy, ale Karviná je od Ostravy docela kousek, takže já myslím, že slova už se může chopit Dája z Karviné. Co robíš? Pravili mi, že to tady dneska celé dělám já, že scéna je moja a ty to zatím kecáš a bereš mi prostor. Co? Jo, já už jsem jako zabíraná, jo? Aha. Vítám u těch televizorů a kompu. Všetci, kdo rádi sledujete pořád Kdo ví, odpoví, tak vás vítám. Já to tady dneska mám v režii a já vás mám navnadit na takovou jednu vám dobře známou akci, na kterou se už všetci těšíte. Jak nejste úplně hlupí a všimli jste si, kde se teraz nacházím, tak víte, že to určitě mluvím o bohumínských městských slavnostiach. Jak jste to neuhodli, nevádí, bo já tu jsem dneska od toho, abych vám o těch slavnostiach všecko prozradila. Teraz je tu také ticho, padají jen kapky dešťa. Ale to vám zaručuju, že tého 22. června to tu bude dunět jak cip, tu bude hafo lidí, piva a všeho možného. No, letos ti z té katrojky si řekli, že se rozšoupnou a ta akce bude větší, než jste zvykli. No prý aj známější zpěváci tu budou vystupovat, no. Tu to mám někde. Třeba Verona, Sindel X, Debbie, Turbo, no. Všetci, co vy určitě znáte. Snad každé město má své městské slavnosti. A také bohumíňáci se mohou rok od roku potkávat při příležitosti nejrůznějších vystoupení. Hudebních, tanečních a dalších. Tradice a přesto vždy tak trochu jinak. Každopádně, tak jako minulé roky i letos to bude určitě příjemně strávený čas pro celou rodinu. A jak bude pršet, nezmoknem. Jsem trochu přearanžovala slova známé písničky, bo ty slova přesně vystihují to, co vám chci říct. Jak toho 22. bude také počasí jak dneska. Tož nezůstavejte zalezlí v chalupě jak psi a přijďte tež, bo Bohumín je přece vybavený aj do dešťa a má pro vás přichystané zastřešování, kaj se vleze až 2000 lidí. No neříkejte, že vás neláká se pomačkat se známýma, poklabosit a ještě se zahřat. Fajn, není? Furt tu tlachám o tým, co tu můžete vidět a úplně jsem zapomněla říct, co je tu nachystané pro děcka. Bo jak víme, budou se loučit se školním rokem a začnou jim ty 2 měsíce nic nedělání a budou se mít fajně. Tak aby si to tady aj oni užili, je narychtovaná druhá scéna tam za mnou v hobby parku, kde si užiju srandy kopec a vyřádí se. Jak budete mít dost kraválu z tého krakorání, dětského řvání a všeobecného juchání, tož si přijďte uklidnit dušu na výstavu fotografií zvanou Romantický Bohumín. A to vám zaručuju, že taká romantika navnadí aj manželé po 30 letech. No a jak budete mít kapsy narvané penězama, neváhejte a uvalte je na bohatým jarmarku, kaj se ženete všecko, po čem tužíte a v kvalitě, která nemá obdoby. Tož který z vás by si tam nepřišel zapářit, co? Já myslím, že už jsem toho tady prozradila až. A v té mojí karvínsko-ostravštině jste předpokladám všemu rozuměli. Bo jak ne, to máte docela smůlu. Bo celé ty slavnosti bude moderovat jeden taký typek, co bydlí kusek od vás. Víte, který? Dáji z Karviné moc děkuji. A já jen zopakuji naší soutěžní otázku. Kdo bude moderovat letošní bohumínské městské slavnosti? Na své odpovědi máte dost času. Můžete je posílat až do neděle 16. června a to hned několika způsoby. Buď SMS-kou na číslo 777 810 305, e-mailem na adresu tik@mubo.cz
nebo osobně do schránky umístěné u našeho studia na náměstí. Ve vaší odpovědi prosím uveďte jméno, celou adresu a telefonní číslo. To proto, abychom vás mohli v případě výhry kontaktovat. Odpovědi, které nebudou mít tyto náležitosti, budou ze slosování vyřazeny. Naši reportáž se zněním otázky si můžete vyhledat i ve videoarchivu naší televize. Zdravím vás ze studia TIK Bohumín a příznivci našeho pořadu již dobře ví, co nás právě teď čeká. Tak především přivítat vítěze posledního losování a předat mu hodnotné ceny našich partnerů. Ve studiu vítám slečnu Lucii Srchovou. Dobrý den. S otázkou, kdy začíná na Bosporu letní sezóna, jste si poradila. Bylo to pro vás těžké nebo jste musela pátrat? Pátrala jsem různě na internetu, pak taťka mi poradil, protože tam chvíli pracoval. Ale tak jsem si tipla a nakonec to vyšlo. A mě by zajímalo, zda byste si poradila i s naší poslední otázkou. Ta zní, odkdy v Bohumíně stojí kašna s žábou? Poradila bych si s ní, protože jsem ji hledala, pátrala jsem po ní a v kalendáři, v bohumínském kalendáři jsem našla, že teda od roku 2008 a že toho 1. května tam bylo i to prvomájové políbení první. Když jste si i s touto otázkou tak krásně poradila, tak to jste určitě znovu tady nám dala odpověď, je to tak? Ne, já jsem tentokrát neodpovídala, ale spoustu mojich kamarádů odpovědělo, i z rodiny někdo, a tak uvidíme, koho vylosuju, no. Každopádně výhra je vaše. Já gratuluji. Děkuju. A mě by zajímalo, jak s výhrou naložíte. Adventure golf, aquacentrum, letní sporty na zimním stadioně či kulturní akce. Co z toho vás láká? Určitě všechno využiju se svojí nejlepší kamarádkou a s rodinou. Určitě nic nezůstane, to je jasné. A já myslím, že můžeme přistoupit k samotnému losování. Já vás nejdříve poprosím, ať vše pořádně promícháte. Takže okamžik napětí, ještě chvilinku, tak a už pomalu vyberte, kdo pak to bude. Teď vás poprosím, abyste lísteček rozbalila. Přečetla jméno výherce. Olga Šaterová, ulice Bohumín, Záblatí. A ukažte nám ho na kameru. Paní Olze Šaterové gratulujeme. Ta se může těšit, že se s námi již brzy setká u nás ve studiu. A s vámi, milí diváci, se loučím. Brzy na viděnou a na závěr ještě jednou naší novou soutěžní otázku. Kdo bude moderovat letošní bohumínské městské slavnosti? Správné odpovědi očekáváme do neděle 16. června na uvedených kontaktech.